Takže holahou, dobrý den dámy a pánové, tady Pír.cz a já vás zde vítám u dalšího videjka z mojí retroherní série Navrat do DOSu po trošičku delší době, opět a zas to bych nebyl já, abych nad tímhle s tím retroherním okénkem nezanevřel, že ano. Hoď se na tentokrát dámy a páni o Gamesku z roku 1992, vydanou společností id Software. A můžete vidět hezký název už buď tady ve hře přímo, anebo podle názvu videa jste mohli vyredukovat, že se jedná o Wolfenstein 3Dčko, o hru, kterou už jsem měl hodněkrát v plánu nahrát a vždycky mi do toho vlezlo něco, čemu jsem dal přednost. A konečně se teďka dostalo tady na Wolfenstein, kurňa fix legenda mezi staříčkýma retro gameskama a já si furt nedokážu dovolit natočit kurňa fix, co to se mnou je. Tak jo, takže, jak říkám, máme tady Wolfensteina 3Dčko, prvního Wolfensteina, který kdy spatřil světlo světa, vydaná společnosti id Software, tady talenta gameska, takže můžete počítat s tím, že se bude tady graficky podobat svým budoucím nástupcům, Doomovi, Heretikovi, Hexenovi a jiným Doomovkám. Jo, sice to bude možná trošičku pixeloidní, ale i tak je to sranda, dámy a páni. Jo, říkal jsem si, že když už hraju Brutal Doom a tam jsme s Chocobem vlezli do toho secret levelu, který připomíná Wolfenstein, tak kurva, Wolfenstein se musí objevit Navratu do DOSu. Prostě to je nevyhnutelné tady tohlensto. Takže myslím si, že ani tady Wolfensteina představovat nemusím, že všichni určitě... Aspoň teda mladší generace vyrůstá na těch novějších gamesách, jo, takže nemusím představovat BJ Blaskovice nebo Blaskoviče a mít si neumí číst CZ jako Č, tak za to bych fakt trval hlavy. My se musíme přizpůsobovat, ale oni nám ne. To máte jak s ciganama, no ale nebudu rasista. Jo, takže nemusím představovat BJ Blaskovice bojujícího proti nackům. Overpowered chlapek, nackové vždycky před ním lehnou po tom, co párkrát na ně pokropí z nějakého sapíku nebo nějaké jinší high-tech zbraně potom v pozdějších dílech, víte co. Takže tady to je ještě prostě taková ta klasika, jo. Chodíme prostě po zámku Wolfenstein, kde nás pravděpodobně Führer uzamknul a my musíme z tohohle hradu utéct. Takže asi tak, dámy a páni. Hra má teda, co jsem se díval a co si pamatuju, tak trošičku 8 epizod. Jo, takže máme o zabavu postaranou, ale určitě nehodlám tady tuhle tu hru pro celou, ale kdo si ji chce zahrát celou, tak určitě má o zabavu postaranou. Já teda budu se to modlit, abych došel aspoň někde daleko do té půl hodinky. Jo, takže myslím si, že vše potřebné, co jsem chtěl tady k tomu začátku říct, jsem teda řekl a můžeme se teda pustit rovnou do hry, protože nerad bych byl, aby mi tady YouTube bloknulo tady tohle to video za to, že v pozadí hraje nějaká nacistická hudba, tam nějaký ten SS March, či jak se to jmenovalo, na to pochodovali SSáci, co si pamatuju prostě z dokumentů a z filmů historických, no. Jdeme na to, dámy a paní, jdeme na to, takže jo, tahle hra není server, takže nikde prostě nešířte, děkujeme id Software, nasrat, už je to abandonware, můžeme si to šířit jak chceme. Tak jo, hra od 13 let, Wolfenstein, ten screen určitě všichni znáte, i staří retro pamětníci. Tak jo, dámy a paní, tak jo, takže jdeme teda na to, takže new game. A jak říkám, a ne, tak jsem se spletl, ne 8 epizod, ale 6 epizod. Spletl jsem si to asi trošku s nějakou jinčí hrou, no nevadí, jdeme teda na to, takže epizoda 1, Escape from Wolfenstein. Obtížnost necháme defaultní, ať je nějaká ta sranda, víte co, na tu půl hodinku, bring em on. Tak, get psyched. Tak jo. Takže vidíte, že graficky je to teda dosti pixeloidní, ale tak co chcete, stará retro gameska. Tady neočekávejte nějakou super čupr dupr ultra grafiku. Takže jo, jdeme na to, dámy a páni. Takže první level bych měl znát jako svoje boty, protože díky Doomovi dvojce a jeho secret levelu, kde byl stvárněn, respektive tenhle ten level jako ten secret level, znám, jak říkám, tady tenhle ten level jako své boty, takže všecko by tady mělo být do puntíku stejné jako právě v tom onom secret levelu, takže jdeme teda na to, takže snad teda nezabloudím nějak, protože zatím teda jo, že tady to jsou pravděpodobně všecko jenom cely, no dobré. Jinak, co je na téhle hře typického, asi
prostě ty koridory, jo, že všecko to tady je stejné. Jo, nikdy jsem u toho Wolfensteina nevydržel nějak hodně dlouhou dobu, protože... No, protože už mě to díky těm koridorům začalo po nějaké době nudit. Hej, neměli tady být nahoru tak čirou nahoru náckové. Tak si nesedí. Aha, on nám tady odpochodoval, oficír. Oni se tady takhle hýbají, no. Jo, takže... Bohužel se řadím k těm lidem, co nikdy Wolfensteina 3Dčko nedohráli. Ach jo, já parchant a stydím se za sebe, no. A psiska ti nám dělali problém, i když jsme hrali s Chocobem ten Brutal Doom. Si pamatuju, jak mě tam jednou zakousli, a nejenom mě, ale i Chocobo jako správné kuřatko to tam zahryzlo. Juva, to bylo krve. Jak ze slepice. Chocobo, jestli to sleduješ, tak nic proti. Jen si musíme udělat ze sebe jednou legraci, to je zdravé, přece. Tak, rozdrtí dveře psa. A ty dveře se ani nezavřou. Každopádně nemyslete si, dámy a paní, že tahle hra je neinteraktivní, že tady nemůžete interagovat. Můžete. S jídlem, které se valí tady na podlaze, můžete, pokud teda máte mít nějak 100 životů, tak když se k tomu přiblížíte, tak to můžete hezky spapkat. Nebo pokud se vám poštěstí a najdete tady nějaký poklad, tak si můžete hezky přilepšit tam na skore, jak tam máme těch 1000. Jo, tak... Jak si můžeme hezky to zvýšit ego, nevím k čemu to tady je, jestli to má být nějaký bonusek potom na konci. Jo, ale jinak nevím k čemu to tady je pravděpodobně, abych řekl pravdu. Awajst, jo. Také blížky a on mi ubere, tyjo, takovou skoro půlku života, tyjo, mám 50 HPček, tyjo, tak nerad bych to nějak podělal, teda, takže jo, takže tady jsem správně, tady je secret se sapikem. Cool. Tak, tady samotný Führer, pixeloidní, ale je tady, podívejte se na to. Mám taky dojem, že za jedním tady z těch Führerů, nebo... Prostě někde za jedním Führerem obrazu Führera byl ten... nějaký secret, pokud se mi něco tak neplete, trošku páté přes deváté. Tak jinak, co bych ještě tady o téhle hře řekl, tak pokud vás nebaví teda originální tady tenhle ten klasický Wolfenstein, jo, tak doporučuji si stáhnout modifikaci pro Duma 2, zvaná Brutal Wolfenstein. Jo, což asi podle názvu nemusím vysvětlovat, co to je, stejně jako Brutal Doom, zbrutalizovaný Wolfenstein. Jo, akorát... ho rozjíždíte přes Doom 2.wat. Jo, zbrutálněné to tam je, více zbraní tam je, je to propracovanější, prostředí tam rozbitelnější, interagujete tam s více věcma. Jo, no poručuju. Ale nebudeme tady dělat reklamu na nějakou novější verzi, budeme věrní originálu. Tak jak tak koukám, tak auto-aiming nám tady teda funguje opravdu velice pěkně, dámy a páni. Takže... A. Jo, tady to myslím bylo, jo. A tady jsou ty poklady, jak jsem o tom mluvil, jo. Takové pohárky nebo krucifixy. Jo, a nějak vám to přispěje na tom, na skore. Jo, tady to, počkej. Tady to myslím bylo, ne, ten secret. Ano, pamatuju si to ještě dobře. Jinak, co si pamatuju? Jo, a hodně typické to je i pro id Softiaky, jo, ty jejich secret levely. Tak v prvním levelu téhle z té hry už tady nám hezky buffa jeden ze secret levelů. Takže nepůjdeme hnedka do přímého ofiko exitu, ale hezky si najdeme ten secret exit. Uvidíme, kam se dostaneme. Myslím si, že ten secret level, co tady potom bude následovat, už nebude totožný s tím, jak jsme se dostali v tom secret levelu do dalšího secret levelu v Doomovi. Jo, že tam už to nebude tak spolu korespondovat. Že tam už ten level bude jinčí. Tak, tady máme exit, to poznám podle jen z těch dveří. Jo, tam nejdeme, náš exit se nachází tady, jo. Jak říkám, díky Doomovi tady tohle stop. Znám do morku kosti tenhle ten první level. A jakmile překročíme hranici prvního levelu do secret levelu a potom do dalších vyšších levelů, tak už to bude blind. Chutnávka. Takže jdeme, cvak. Vydýchej se, BJ, vydýchej se. Já jenom ještě... Nevím proč.
Nevím, proč se mi tu nezobrazují stopky z té Skamtazie, jak nahrávám, tak počkat moment. Juva, my už jsme ve hře, dobrá. Překliknul jsem a omylem jsem překlikl asi ve hře, no dobré. Tak jo. Ale moment, ten level se mi možná trošičku, ale trošičku vybavuje. Podle té hudby, co nám tady hraje. Z videí možná si to trošku ještě vybavuju, víte co, ale už není nějak dopodrobná, ale mám taky dojem, že tohle už jsem někde viděl, kurva, kdo tu po mě střílí, pejsek. Pejsek nestřílí, ten mě tady hafal na mě. Tady je ten parchant. A další čoklisko. No, jestli jsou ti psi z množírny, no tak. Tak to snad nevadí. Tak to snad nevadí, si myslím. Tak. Teď mě zajímalo, co jsem to zebral, jestli psi žrádlo nebo... Co? Tak, nemůžu. Tady ještě není Duke Nukem, ne? Styl, že bychom rozstřeli umyvadlo a pak bychom se napili vody, no. Na to je ještě moc brzo, dámy a páni. Líbí se mi ty hlášky z těch nácků, co tady jsou také rozmanité, prostě víte co. Později tu můžeme potkat, jestli teda na to bude čas. Jo, můžeme potkat i jinší oficíry, než tady tyhle hnědé kabátníky. Jo, takže máme se na co těšit, na takové ty typické, na které jste mohli narazit i v Secret Levelu z Duma dvojky. Jo, ti modří tady jsou též, no, tady přímo o nich mluvím. Huštafl, přímo. Modře oděnej SSák, ty si pamatuju. A hele, tady nám mučí, nebo domučí nějaké kamarády, tady už z nich zbyly jenom kostry, no. Tak tohle už jenom prostě rozdrolit a udělat z toho nějaký recept. Ve Skyrimu z toho dalo se udělat hodně receptů z rozdrcených kostí. Tak a chtěl by to naboje a víte, že já jsem tak trošku debil? Že já neukládám... Hele! Tohle nejsou moje savey, tohle z toho. To tu měl někdo přede mnou. There is already saved game at this position. Overwrite, ano. Overwrite. Ochutnávka. Dobré. Tak, v případě, že by mě zabili, tak začneme odsaď. Tak. Není autosaving, no. Si to asi neuvědomil. Tak a tady zelený suk. Kdybychom hráli Brutal Wolfensteina, tak nám tady bouchne hezky do ksichtu, víte co. A další nacek. Toť! Za moc on to řve tady ten stand. U tamtoho modrého to tomu rozumím, nebo jsem se tomu naučil rozumět, jo? Huštafl. Jo, když jsi se mu rozuměl, husbabl, jo? To máte jako fuk. Jo, naučil jsem se tomu rozumět a stejně do dneška nevím, co řve tady ten stand. Jestli hold! Já mu spíš rozumím jako tot. Tu bys tot? Možná dávalo smysl. Ty být mrtvej. No, mrtvej Američan. Tíhle by nás viděli nejradši mrtvé. Mám takého tušáka. Já jen pochoduješ, co pak? Ještě jeden tu někde zařval, jo. Vlastně můžu utíkat ještě vlastně. Nic nevyužívám running, ty vole. Myslím si, že tohle je problém, typický problém každého hráče, když se na cek schove za tenhle ten strom, ty vole, jo, strom určitě. Když se tady schove za tenhle ten květináč nebo vázu s tím porostem, jo, tak on má úplně stejnou barvu jako tady tohle, takže znatka se nám tady stane takový ultra krutý přísný chameleon a nikdy nevíte, odkud on vystřelí, protože než ho zmerčíte, tak už dávno po vás vystřelí, bacha. Kurňa, 22 životů, chtěl by to nějaké jídlo, nevalí se tu na zemi vždycky. Když nepotřebuji jídlo, tak se toho tady vždycky, to je zákon schválnosti prostě. Když nepotřebujete jídlo, tak se ho tady valí na zemi tři prdele. Když ho potřebujete, tak ne. Tak. No vidíte, tací hodní jsou. Bacha, tam je pesan. Co je? Proč nemůžu projít? Tak. Vlastně, ne. Taky se mi to plete, zase tu nešlo tež pít v tom Brutal Wolfensteinovi, no.
A jo, no, hrával jsem více spíš to Brutal Wolfensteina než tady tohohle, víte co, tak se mi to možná tak trošku splývá dohromady s tím, co tam bylo a s tím, co není tady, víte co, takže omluvte moji neznalost, nikdo není dokonalej. Já vím, že tahle série má být tak trošičku o tom, jako že bych to měl znát, jo, ale tak myslím si, že ne každý hrál stejné herní pecky, jak jste byli malí, jo, tak musíte to vážně omluvit, protože to, jak říkám, nikdo není dokonalý a nikdo není vševědoucí a nikdo nemůže znát všechno prostě. Tak. Opět fuhrer nám tady visí. Kdyby se v naší benici, bylo by to možná lepčejší, ale aspoň když to visí na obrazách, tak aspoň tak dobře. Aj. Copak, tady jsou dva. Dobře. No, les. Aha. Truhličky jsou mi na nic, abych rád našel. Abych rád našel průchod dál, co ty tu? Na tebe jsem jaksi zapomněl, Hansi, že jo? Že jo? A víte, co bych si dal? Já už jsem přežený těch kuřecích stehínek a křidílek. Já bych si dal nějaký jejich pikantní Eintopf, neboli po našemu prdelačka. No, dámy a páni, kde jsem to vyřknul v podobě Forsta Huxe? Jo, zkomulení na Horsta Fuxa, ať nebyl v tom videu copyright, víte co? Kde jsem to řekl, no? Ano, správně. Geddes mod, momenty idiocie, dedukujete správně. Aspoň teda budu v to doufat. Oj. Takhle, tohle to je bludiště. Tohle já jsem též neměl na... Tohle jsem třeba též na Wolfovi moc nemusel. Že ty levely jsou také rozlehlé, vypadá to tady všude stejně. Jo, po čase se fakt ten stary stává takový stereotyp. Jako jo, je to velice dobrá střílečka, jo, a... Fakt bych jako k ně doporučil, jo, ale možná jenom fakt pro ty lidi, co mají trpělivost, jo, a mají fakt dobře vyšperkovaný orientační smysl, jo, ale pro ty lidi, co chtějí hru vždycky jenom tak prostě rychle profrknout a rašnout ji, jak nejrychleji dovedou, tak těm to nedoporučuju, no, bohužel, protože tady to, jak si nejde, co tu stojíte v pozoru a všichni ještě vzadu, jako byste očekávali, že někdo přijde ze předu. No jo, no, Němci. Němci, ti byli jako oficíři vždycky. Každé hře stvárnění trošku hloupěji, no. Co se dá dělat, no. Takže tady nic. A teďka bych už rád někde prošel dál. Oj, Todd! Ty jsi Todd! Možná. Jsi z Tottenhamu, nebo z Tottenhamu? Nevím z čeho, od někaď seš. Z nějaké arše, au. Odkaď on to mi vystřelil? Ty používáš wallhack. Zasranej fricku. To víš, že jo. Tak jsem psal, že to je za znacek, ty vole. Zasrané květinače, tyjo. Kurně, ale víte, že já bych už vážně rád našel exit, protože už jako je... Tyjo... Snad už pomalu 20 minut. Jo, a já jsem se ještě nikam nedostal, víte co, to je... To je dosti v pírdeli. Tady jsem byl. Jo, tady jsem byl. Kurňa. Možná začínám litovat, že jsem vlezl do tohohle secretu. Počkej, tudma jsem vešel. To ještě projdeme tudma. Hej, ale tady já jsem všude byl. Ty, já jsem dobrý všudy bud, tady jsem všude byl, už ty normálně to... To je špatný, já vůbec nevím, kde máme jít, už jsem se... Jako dosti ztratil, a počkej, ještě tady? Jo, tady, jo, to jo. Už vím, no tak ještě to proskoumáme teda tu, no.
Počkej, tady, jo. Podle mrtvol poznáš, kde jsi byl. Tak a tady to vede, jo, tady to vede na začátek, tak kurňa. To jako moc nestínu teda za tu půl hodinku, to... To bude teda pěkně odflaklé retro okénko. To jako ne, nepřipadá v úvahu, jestli tomu tak bude, tak to udělám opět přes 40 minutek. A nasrat. Tak asi jsem tu někde něco přehlíd, jo, kurva, nevím, do kterých dveří jsem šel, že to propletené, tady jsem byl. Tady jsem nebyl! No vydá. Nebo to byli, ne, nebyl to žádný zapomenutý, protože tady jich je celkem dost. Mein Leben! Kurňa. Typické hlášky. Uštafl! A. Ah. Kliček! Teď najít Kaiho zasunou, to pěda zas. Myslím, že už vidím dveře. Než to tady očíhneme, ať... Víme co a jak. Uštafl! Fajn! Fajn, god, tak. Tak přece jsme se ještě někam dostali, no tak. Teď bychom měli být už v dalším levelu teďka, respektive teprve v druhém. Jo, počtově sice v třetím, jo, ale jsme v druhém. Tohle, to, tady jsme se měli obejít, kdybychom šli k oficiálnímu exitu v tom prvním levelu. To, ty. Nech mě domluvit a netotuj tady furt na mě ty Tottenhamy jeden. Nebo ti prostřím do té tvojí Tottenkopf. Jo, pak přijde to ten Grabber a tvoje alte buddy hezky někde zagrabe do nějaké pudy. A budeš pod podlahou, stejně jako Přemek podlaha už dávno je. Pardon, nic proti Přemkovi, já musel. Tak. Opět fuhre, tady kurde svastika. Kdyby nemá ten červený koberec, jako tomu bylo za Brutal Duma s Čokobem, tyjo. Co to tady je stejné, tak pak se člověk může divit, že se tady fakt ztrácí. Hej. Tomuhle se říká postřeh. Počkejte, mám tu něco dropl. A už se tak dostavuje trošičku ten menší stereotyp. Kdyby aspoň nám to tady dalo nějakou další novou zbraň. Ale to ne. To prostě ne, oni jsou u partii a nemůžou nám dát nic jinčího. Au, ice. Kurňa. Ty vole. No víte co, dámy a paní, já si to tady uložím, proč to dělám takhle vůbec. První hra Overwrite. Level 2. Zapomněl jsem, že tady to numerickou klavesu nebere. Tady to bude ještě tu starou klasickou nad písmenkama, no. Teď se mi zdá, že se ten čokl cuknu trošku, jako bych chtěl ještě vstát, no. Ne, už nevstane, nikdo nevstane. Tady to není jak Dukeovi, že zastřelíte tam strupíka, on se tam krutí na zemi na chvilku a potom... Au, oni mě zastřelili, hajzlové. Tak to ne. Tak to ne. A tak radši začnu se 100 životama s pistolkou, než začít opět s tím. Než opět začít na tom saveu a být na tom. Být na tom se životama špatně, co jsem tak viděl dobře, tak 11 nebo kolik. Budu doufat, že mi tady třeba se blokne, teda blokne někde, objeví nějaká pistolka. Všude prázdno a člověk... Hele! Ne, tady je cosi důležitého. Liček. Dick more. To seru, tady už nic ničeho nebude. Doufám, no. Na logika Wolfensteinu, no. Prostě... No, už jsem si říkal. Na nožík. To bych já musel brát na nože, že? Tak ale tohle můžu kupnout. Tak ne, ale jo. Ejpčíku! Napište do komentářů, kdo se lekl. Pardon. Přišlo to, no. Přišlo to na mě, no, a já jsem to hold neudržel, no.
Buďte rádi, že se ne, že jste ještě neslyšeli v pozadí nějaké pum, nějaký smradlavý ticháček nebo něco takového. A, tady je. Ha! Tak, další dlouhý koridor. Ano, seš tot. Nebo hotentot. Teplý mrtvý, hotentot. Vidíte, to mě nenapadlo nikdy. Co řveš? Řveš jak ženská, ty vole. Řveš jak výbr. A, bacha, jo. Tady je ten, na kterou jsem vyzral s tím. S tím postřem a už po druhé se mi to nepovedlo, no. No, nevadí. Tot. Tak. A, kde seš ty hajzle? No, pojď. Ty zmetku. A, tady jsou ti psi. Ještě jeden tu byl, ne? Nebyl? Mám za to, že tu byly tři? Čtyři teda. What's them? Mein Leben. No, respektive já se tež nedím, ale tež na druhou stranu, že mi tady ještě nedropli žádnou tu, žádný sapík. No, jakoby ten kulásek, co jsem měl v tom secretu po celou dobu. Ono respektive, kdybych nenašel ten secret level, tak já bych ho oficiálně ještě neměl, ten sapík, jo, takže... Takže ona si přijde ještě o něco později, ten sapík, no dobré, no. Každopádně, tudma jsem přišel, a co, tady jsem se jenom přišel nažrat. Jsem to tady zažral všecko, no a teď... Teď co, teď zpátky, no. Jiné východisko nevidím, no. No už nevím, co mám říkat, prostě všecko stejné! Maria, splývate s těma klecama, všichni ty... Hajzle. Celkem solidně, solidně silní na tu... Na tu těžkou obtížnost už pomalu, no. Bring em on, já si myslím, že to tady bude jenom v tom stylu udělané, že jich tu bude víc, ale ne, že budou kurde tak silní, jakože do mě střelí párkrát a... Já budu mít už... za polovičkou života, tyjo, to jsme se jako nedomluvili tady toto. Tak, tot. Oba dva budete totální hned. Vy budete totálně totnutí. Ty vole, on je tady! Já se kryju, kde je, on je za mnou, on byl tam. Já jsem zrovna přišel. Tot! Nic. Oj. Víte, jak to vidím, dámy a páni. Dokončíme ten level a budeme asi hezky všichni chrapkat pro tohle videjko, protože jo, tři levely, jako si myslím, že by to mohlo jako ukázka stačit a takže až najdeme teda ten exit, tak už budete vědět, co nás teda čeká. Pokud nás teda dřív nezabijou. Au! Vy hovada! No, nic, já na to mrdám, dámy a paní, já na to mrdám, já si myslím, že dokončím aspoň tři levely, není mi tomu dopřáno. Nackové jsou hold komunisti, teď jsem řekl totální pičovinu, ale na koho to svést, když ne na ně. Tak jo, dámy a paní, tak jo. Takže já si myslím, že pro tady tohle stovíko by to teda hold muselo stačit, když mi nebylo dopřáno se teda dostat někde dál. Jo, takže... Snad to teda bude pro tady tuhle tu ochutnavku teda stačit. Jo. Prostě neberte to jako, že bych byl nějaká lama nebo něco. Já prostě si tady tuhle tu hru chci projít já sám v klidu, jo. A že mě tam prostě zabijí, tak to hold není můj problém. Nechci tady ukazovat, že jsem nějakej, prostě nějakej, jak bych to řekl, nějakej pro gamer nebo něco takového, který by to prosvištěl levou zadní, to... To ne, prostě jsem tě jenom připomenul tady tuhle tu gamesku, jak se sluší a patří, víte co. Jo, jak bych to teda podal já ve svém stylu, tak já teda budu doufat, že se vám to teda líbilo tady tuhle videjko.
Jo, tak jestli jo, tak nezapomeňte dát like nebo zanechat komentář, nebo pokud se vám tady tohle videjko líbilo až tak hodně, tak klidně můžete dát i odběr. Já budu na 100% určitě rád. Samozřejmě taky děkuji za zhlédnutí. Pokud jste ještě nenavštívili moji facebookovou stránku, tak určitě tomu tak učiňte, ale nenutím vás k tomu, stejně tak jako vás nenutím se podívat na náš společný kanál s Picardem zvaný Dual Project, kde natáčíme hry, které byly společné našemu dětství, převážně teda v multiplayeru a kooperaci, jo, tak kdo chcete, tak se podívejte, oboje naleznete v popisku tohoto videa ve formě odkazu, jo, tak kdo chcete, tak se podívejte, nenutím vás k tomu. Jinak, co se týče ještě toho našeho společného kanálu, tak ten ještě naleznete, když si rozkliknete můj kanál, jo, a potom se podíváte tam vpravo do sekci doporučené kanály, jo, najdete to tam mezi jedinci, o kterých si myslím, že by fakt měli být někde výš, než jsou v současné době teď a fakt by si zasloužili větší pozornost než současní top tvůrci. Ne všichni top tvůrci, jo, ale někteří by si fakt zasloužili větší pozornost tady z těch mých zmíněných doporučených, než někteří právě z těch topaků, hlupáků. Tak jo, dámy a páni, nebudu to teda nějak prodlužovat, tak prostě podívejte se do těch doporučených kanálů, ať už na ty jedince, nebo na ten náš společný kanál, když se ho nechce rozklikávat popisek. Jo, takže pro tohle video se teda s váma už teda loučím. A zas u nějakého dalšího retro okénka se mějte zas někdy příště krásně. Mějte se. Tutela frut.